Dneska si ukážeme, jakým způsobem pracovat s pryskyřicemi. V zásadě používáme dva typy pryskyřic. Ta první skupina pryskyřic jsou akrylátové pryskyřice. Jsou tam jako hlavní jako identifikace je v tom, že ta je bílá. A ta druhá skupina to jsou průhledné pryskyřice. To jsou epoxidy a polyestery. Začneme s pryskyřicí akrylátovou, ten výrobek se jmenuje Akrystal. Akrystal je vlastně velmi sympatický materiál v tom smyslu, že je netoxický. Je to vlastně materiál, který je na vodní bázi a na rozdíl od epoxidů a polyesterů, který jsou vlastně tam ta zátěž pro toho, kdo s ním pracuje, je mnohem větší. Jsou to prostě toxické materiály. Akrystal jako materiál se dodává v několika variantách. Nejčastěji používáme Akrystal Primat, což je taková jako základní verze toho materiálu, která je velmi dobře zpracovatelná a má takovou jako dobrou dobu zpracovatelnosti. To znamená, ten materiál po namíchání je do cirka čtvrt hodiny vytuhlý a dá se v podstatě vyjmout z formy. Takový jako druhý typ toho akrystalu, který je taky jako velmi jako dobrý nebo používaný často, je akrystal, který je vlastně jakoby speciálně určený pro venkovní použití a pro třeba výrobu fontán nebo podobných věcí. Toho venkovního akrystalu nebo toho akrystalu, který je určený vyloženě pro styk s vodou dlouhodobý a stálý, tak tam je trošku nevýhoda v tom zpracování, protože on vlastně vytvrdne až po několika hodinách a vytahuje se z formy až po 24 hodinách. To znamená, to zpracování je tam takový zdlouhavější. Ta základní podoba toho materiálu vlastně spočívá z bílého prášku a takové mléčné tekutiny, které se mísí spolu v různých poměrech. U každého toho typu akrystalu je to trošku jinak. Vždycky na etiketě toho materiálu najdete ten mísící poměr nebo vám ho dodá distributor. U toho akrystalu Prima, což je ta základní podoba, je to poměr 1:2,5. Jeden díl tekutiny, 2,5 dílu prášku. Ta základní podoba toho materiálu je vlastně taková bílá hmota, která je charakterem blízká sádře, akorát má nesrovnatelně větší pevnost. U menších objektů se dá vlastně odlívat v celku. U větších objektů se používá vlastně princip laminace. Princip laminace je obecně vlastně způsob vrstvení materiálu v minimálně třech fázích. To znamená, nanáší se nejdřív základní vrstva, pak se dává druhá vrstva, do které se vkládá nějaký typ textilie. U akrystalu používáme jutu, podobně jako u sádry třeba. U pryskyřic epoxidového nebo polyesterového charakteru používáme skelné vlákno. Akrystal má velkou pevnost, proto ta forma, do kterého můžeme aplikovat, je ideálně silikonová nebo separovaná. Může být i třeba jako forma klínová nebo i blindka, ale pokud používáme jenom sádrovou formu, tak je potřeba použít jako separaci lukopranové mlíko, což je vlastně nařaděný lukopren, který vytvoří takový jakoby gumový film, z kterého je možné potom jako sejmout vlastně jako všechny materiály. Jak říkám, ideální je forma silikonová. My budeme používat tuhletu formu, což je taková noha. Silikonová forma se skládá vlastně ze samotného silikonu a potom sádrového kadlubu. Předtím, než se začne pracovat, tak je vždycky lepší naseparovat ten sádrový kadlub voskem, to znamená včelým voskem rozpuštěným benzínu. Když se nám stane, že vlastně ten materiál, který tam nanášíme, v tomto případě ten akrystal, se nám dostane na tu sádrovou část mimo silikon, tak se potom bez problému vlastně sundá a nejsou s tím potíže.
Tak po natření, po separaci sádrového kadlubu voskem můžeme vložit silikonovou vrstvu. Tahle ta už byla častěji používaná, víte, jsou tady mírný defekty, ale myslím si, že pro tu ukázku nám poslouží dobře ještě. Potřeba ji tam dobře napasovat. Tak. A ten postup té laminace vlastně spočívá v tom, že teď si namícháme materiál a naštěcujeme si vlastně vrstvu, která dokonale vykryje celý povrch té formy. A potom se namíchá další materiál, přidá se juta a pak vlastně třetí vrstva, kterou se ta juta zacelí z té vnitřní části. A krystal není nějak toxický materiál, ale je lepší každopádně mít rukavice, protože vymýváme, není to příjemný na kůži, a vymýváme vlastně opakovaně štětec ve vodě. To znamená, vždycky je lepší mít rukavice. Pro mísení poměru používáme váhu. Odečteme váhu té nádoby. Máme 1:2,5 poměr, to znamená, já jsem dal nějakých, dejme tomu, 100 gramů a k tomu teda 250 gramů, může být dvě trošku víc, toho prášku. Ten poměr je dobré dodržovat. Vynuluju váhu. Tak, 250. U těch materiálů obecně je dobré pokoušet se zachovávat ty stanovené poměry. Samozřejmě vždycky je tam nějaká tolerance, ale speciálně u toho akrystalu tam můžeme mírně jako přidat nebo ubrat prášku nebo tekutiny. Třeba teď se mi zdá, že to máme trošku na tu první vrstu trošku jako řidší, než by bylo zapotřebí, tak není to zase takový problém tam mírně přidat prášku. Jinak ta základní hmota, teda, jak jsem ji popisoval, je bílá. Samozřejmě se dá pigmentovat práškovýma pigmentama různým způsobem. Pokud chcete docílit jednotnou barvu, tak je vždycky lepší si předem odhadnout množství té tekutiny a ten pigment namíchat přímo do té tekutiny. Jo? Protože kdybyste míchali po každé tu barvu, při každém míchání přidávali ten pigment, tak nikdy netrefíte stejný odstín. Jo, člověk získá trošku odhad z zkušenosti s tím materiálem. Třeba pro to první natření té formy je lepší, když není příliš tekutá ta hmota, protože vám z toho stýká a nedrží v té formě. No. Tak. Po namíchání naneseme vrstvu na celý povrch formy. Tím, že nám ještě trošku stýká, tak já bych ho ještě trošku přiředil. Přihustil. Jo. Teďka je konzistence ideální na nanášení té vrstvy.
je potřeba důkladně celý povrch té formy vlastně vykrýt a zároveň dávat pozor na to, aby jsme si ten materiál nenanesli na dělící rovinu formy, protože to by nám potom dělalo problém při spojování samozřejmě. Materiál už nám začíná mírně houstnout. Ta doba zpracovatelnosti tohoto typu akrystalu je cirka 1/4 hodiny. Bylo trošku materiálu, tak můžeme odlít tady nos ještě. Případně mírným poklepem vyženeme bubliny. Vidíme, že tady se nám ukázala. Vždycky předtím, než stuhne ten akrystal, tak je potřeba vypláchnout štětec ve vodě a nádobu a nářadí, který jsme používali, protože jakmile to zatuhne, tak už tím nikdo nic neudělá. Před úplným zatuhnutím je ještě dobrý vyčistit ty styčné plochy, kde se nám dostal nějaký akrystal, aby dělící roviny byly čisté. První vrstva nám v podstatě během té 1/4 hodiny tak jako zatuhla. To znamená, můžeme míchat další vrstvu, do které budeme vkládat jutu. Při aplikaci juty ta hmota nevadí, když je trošičku řidší, protože juta je textilie, která je suchá a vlastně mírně odsaje tu vodu. To znamená, tam je jakoby žádoucí, když ten materiál není příliš hustý. Naopak u té první vrstvy je lepší, když je trošku hustší, aby vlastně vytvořil nějakou souvislou vrstvu. Postupujeme tak, že nejdřív naneseme vrstvu akrystalu štětcem. Potom jutu namočíme do toho namíchaného materiálu a vkládáme do formy. Tam je důležité, aby vlastně ta juta se ukládala do živého materiálu, to znamená, aby tam nevznikly bubliny. Aby se tam došlo k dokonalému propojení těch dvou vrstev. Takhle bychom měli připravenou formu na vkládání textilie. Tu namočíme do toho připraveného materiálu.
vložíme dovnitř formy. Tam je důležité v tuhletu chvíli tam dokonale napasovat tu textíli, aby tam dokonale dolíhala všude, protože jinak tam vznikají bubliny a může se uloupnout kus toho povrchu toho odlitku. Ty přesahy se takhle zahnou dovnitř, aby ta dělící rovina zůstala čistá. A dovytřeme zbytkem materiálu. Na okraji neuškodí, když bude zdvojená ta textilie kvůli pevnosti. Opravdu je důležitý dokonale přimáčknout tu jutu na plášť té formy, protože ty bubliny pak tam dělají problémy. Tímhletím bychom měli vnitřek téhle půlky hotový. Zbytek materiálu vetřeme do formy. Po každé vrstvě dáváme pozor, aby se ten vnitřní plášť, který jsme tam dávali, nepřesahoval tu formu. A vždycky spíš lepší, když je toho tam jakoby trošku míň než víc, protože pak by tam vlastně byl problém při dosazení těch dvou půlek a nedosedlo by to k sobě. To znamená vždycky důkladně čistit a nikdy vyvarovat se tomu, aby ten materiál šel vlastně přes okraj té dělící roviny. Postup se opakuje stejným způsobem, podobně jako v téhle půlce i v té druhé. Takhle bychom měli připravené obě půlky na sesazení. A před tím sesazením přirozeně je zapotřebí opravdu jako velmi pečlivě vyčistit ty dosedací plochy, aby tam nevznikla deformace. Tak po vyčištění těch dělících rovin formu můžeme sesadit. A zajistit kramlem. Tak a teďka vlastně zbývá propojit ty dvě části těch dvou forem. Podobný postup jako obvykle, to znamená nejdřív nanést tu hmotu základní akrystalu a potom to provázat textilí. Thank you.
Ať udělám zase trošičku hustší, abych měl jistotu, že se mi ta hmota dostala všude, všude do té spáry a že mi nevyteklo odsaď. Na to, aby jsme se dobře dostali dovnitř té formy, tak je velmi vhodný takový rohový štětec. To znamená, já si teďka vytřu tu dělící rovinu, abych měl všude ten materiál vyplněný. A můžu dávat jutu. Tam je vlastně zapotřebí, aby ta textilie byla všude, ať už je to skelný vlákno nebo juta, jako v našem případě, vlastně byla všude propojená. To znamená, pokud tam máme dělící rovinu, tak ji musíme propojit takhle následně. A pokud možno se trefit na tu dělící rovinu. Pořádně nasytíme tu textilii a vsadíme na dělící rovinu. Což je v té hloubce trošku majstrštyk, ale... A všude ji tam zevnitř dotlačit, aby pěkně dolehla. Ty přebytky by nám tady překážely, to znamená, respektive by nám lezly z toho odlitku ven, to znamená, já ji takhle zahnu dovnitř a vytvořím si tam zároveň pevnější okraj. Tady ten princip laminování je vlastně stejný, pokud se laminuje s jutou, tak vlastně je to podobný postup jako u sádry v podstatě. U sádry samozřejmě tam má menší pevnost, tak musí být silnější vrstva. U toho akrystalu stačí 6-7 mm, třeba by mohlo stačit, jo, pro to, jak se vám to povede. V případě, že je tam ta juta, tak to je dostačující. Tak, začistím okraje. Ještě je dobrý v průběhu toho tuhnutí ještě to tam pokoušet dotlačit, protože ona má jako větší pevnost a líp se tam naadaptuje do těch případných bublin. Po nějakých 10 minutách, čtvrt hodině můžeme formu otevřít. Slíknout tu silikonovou vrstvu. No a takhle máme vlastně odlitek v té surové podobě. Vždycky je zapotřebí trošku nějakých retuší. Je vhodný udělat brzo, neotálet s nima, protože ten materiál samozřejmě potom tvrdne víc a retuše se provádějí obtížněji. Jo, tam vždycky v té dělící rovině jsou nějaké drobné bublinky, někdy víc, někdy méně. To je potřeba potom ještě doretušovat, přimíchat si materiál a doplnit ho tam. Tady máme trošičku defekt, kdy se vlastně nepovedlo úplně doplnit tu dělící rovinu, ale není to zase takový problém, to se prostě doplní materiálem. Jo, tam se nepovedlo, jak se dělalo vlastně naslepo uvnitř, tak tam se vlastně nepovedlo úplně napasovat tu hmotu, ale výrazný problém to není. Tady jsou znatelné ještě různé trošku odstíny toho akrystalu, jak se vrstvily
ono po vyschnutí se to zcelí, jo, a vlastně ten finální výsledek bude taková slitá bílá hmota. Ona ta forma už taky trošku pamatuje, byla používána docela často, takže ten doset tam není úplně stoprocentně ideální, takže tam vzniká maličko jako distanc při tom dosedu těch dvou půlek formy, ale není to výrazný problém to vyspravit retuší. No, potom už zabrousit ten okraj do nějakého ideálního stavu. Tak, takhle bychom měli surovej odlitek vlastně připravený na doplnění retušema v těchto místech. Můžeme se podívat ještě, jak dopadl ten nos. Byl zalívaný takovou hustší hmotou, tak uvidíme, jestli nám tam nevznikly nějaké bubliny. No, je krásný. No, vidíte, že ten materiál je velmi pevný. Samozřejmě v čase ještě vytvrdne. Tak můžeme si rozdělat opravdu jenom maličký množství akrystalu na doplnění těch chybějících částí. To není ani nutný nějak vážit, protože to množství je tak malý, že se to bez problému odhadne. Na ty retuše je lepší zase si namíchat trošičku hustší hmotu, aby tam ten materiál držel. Tak a doplníme tam, kde schází. Nemusíme si bát dát spíš trošičku víc než míň. Není problém to pak seříznout. No a víte, že ta hmota je krásně retušovatelná. Pokud tam někdy cítíme, že tam třeba ten materiál schází, je lepší tu díru spíš trošičku jakoby uvolnit, aby jsme tam ten materiál, aby jsme měli jistotu, že ten materiál se nám tam dostal. A po zatuhnutí zase zaškrábneme. Zase v průběhu času využíváme toho, že ten materiál nám tuhne a líp nám tam drží, líp se tam napasuje. No, v tuhle chvíli bych nechal materiál zatuhnout a pak se akorát strhnou nějaký ty nečistoty a myslím si, že odlitek bude hotový. Tak retuše máme v podstatě víceméně hotové. Na začištění toho okraje se může takhle použít šmirgl papír. Tímhle bychom ten odlitek v podstatě měli hotový. Ty retuše tady byly výraznější, byla tady, je tam trošku znát ten spoj
je to daný tím, že ta forma, kterou jsme používali, je už starší, byla hodně používaná, takže nedolíhá úplně 100% přesně. V případě, že ta forma je jakoby perfektní, bezvadná, tak by tady by opravdu měla být jenom jako neznatelná linka, ale pro nějakou studijní ukázku myslím si, že poslouží dobře takhle. Tohle to je vlastně podoba surového akrystalu. Samozřejmě ten akrystal se dá dál povrchově upravovat. Je to takový docela dobře jako savý materiál, na kterým drží vlastně jakýkoliv, skoro jakýkoliv typ barev. Samozřejmě dá se probarvovat i samotná ta hmota toho akrystalu práškovými pigmenty. Máme tady ukázku toho, jak může vypadat taková varianta takového jako specifického efektu, který vlastně vytváří takový mramorování, a toho se vlastně docílí tím způsobem, že se vlastně namíchá do několika nádob ten akrystal a přidají se tam různě pigmenty a ty se potom vmíchají v jednu hmotu a štětcem se to vlastně nanáší nescela promíchaný, takže vlastně se tam projevují ty jednotlivé vrstvy a složky toho probarvení. Jo, tak tady to je taková nějaká ukázka, co je možné s tím provádět. Jinak akrystal samozřejmě se dá i plnit třeba pískem do jistého poměru, samozřejmě nesmí se to přehánět, ale třeba 50% do té hmoty se dá přidat písku bez problému a dá se vytvořit taková celkem velmi věrná, taková jako rychlá operativní imitace betonu. Jo. Nebo až jako kovu. Může to mít až takovej jako kovovej, bronzovej efekt nebo charakter. Ten akrystal se dá leštit. Jo. Vidíte, že tady na té hraně opravdu se dá dosáhnout poměrně vysokýho lesku. Dá se s ním docílit takového, jak říkám, takového kovového charakteru. To by bylo k akrystalu asi všechno v tuhle chvíli. Teď bychom si řekli něco o použití a charakteristice epoxidových pryskyřic. Epoxid vlastně ve srovnání s akrystalem, který, jak říkám, je takový sympatický, přátelský, neškodlivý materiál, tak samozřejmě epoxid je ne nadarmo, tam má tyhle ty ikonky, je to prostě toxická látka. To znamená, když s ním budete pracovat, vždycky dbejte o hygienu prostoru, používejte rukavice a ideálně mít masku s dvěma filtry nebo respirátor. Ne jako já, mě byste neslyšeli, když bych povídal. A vždycky pracujte ve větrané místnosti a ten epoxid, když namícháte, zpracujete, tak opustíte místnost, nebuďte v ní, určitě v ní nespějte, jako v té místnosti, kde vytuhává epoxid nebo polyester. Z principu hlavní rozdíl mezi epoxidem a krystalem je v tom smyslu, že epoxid je vlastně materiál, který je v té základní bázi čirá tekutina, takového řidkého medovitého charakteru, která se mísí s tvrdidlem. Tahle ta její vlastnost, ta čirost vlastně otevírá jako zase úplně jiný typ použití než třeba akrystalový pryskyřice. Ta finální podoba je vlastně jakoby čirá hmota, která prostě si zachovává tu čirost. Epoxid je poměrně univerzální pryskyřice. Samozřejmě i u epoxidů máme celou řadu, několik druhů. Mám vlastně ten dodavatel Chemex, kde se dá pořídit asi nejvýhodněji. Tam má prostě jakoby celou řadu zorníků a různých typů a tam dokážou vlastně jako říct úplně nejlíp, který typ toho epoxidu je k čemu dobrý. Jsou speciální epoxidy na odlívání velkých hmot, tak to jsou speciální epoxidy, které mají delší dobu vytvrdnutí. To znamená, že ta reakce toho tuhnutí je jakoby záměrně zpomalená, aby tam nedošlo k bouřlivé reakci, protože v čím větším objemu probíhá ta reakce, tak tím je ta reakce bouřlivější. Když namícháte větší množství tohletoho standardního epoxidu, tak
vlastně tam ta reakce může být, dejme tomu, když bych namíchal třeba takovýhle objem, může být tak bouřlivá, že vlastně se začne jako zahřívat a dosahuje vysokých teplot, až tak jako začne vařit, dokonce jsem byl svědkem, že to začalo spontánně hořet, jo, tím silným zahřátím. Takže to může být jako docela nebezpečný. Tenhle ten epox je ten základní, to je E512. S tím se dá, ten je poměrně univerzální v tom smyslu, že se s ním dá jednak laminovat. Laminovat vlastně úplně stejným způsobem, jako jsme laminovali s akrystalem, akorát s tím rozdílem, že používáme místo juty skelný vlákno. Vypadá takhle, má zase různý gramáže, je to zase takový materiál, který, když se s ním pracuje, tak rád se všude možně zapechuje, takže určitě vždycky v rukavicích. Má různý gramáže, tohle to je ta nejsilnější, až po taková, tohle to je nějaká jemnější gramáž, která má takový jako hedvábný charakter. Laminování epoxidem nebo polyesterem, ty produkty určitě znáte, jsou dřív to bylo typický pro výrobu kánojí, případně takových nádob na vodu velkých nebo o Vánocích pro kapry a tak podobně. To použití těchto typů pryskyřic je teda jednak to laminování, což má v nějakém jako monumentálním sochařství, jako je to oblíbený materiál samozřejmě, má jakoby velmi slušnou trvanlivost, vlastně docela jako dobře nahrazuje nějaký třeba kovy, který jako jinak vydrží prostě samozřejmě na věky v tom exteriéru. Ten epoxid se dá použít různým způsobem. A další způsob použití je vlastně použít ho jako pojivo. Tohle to je taková ukázka takového umělého pískovce, kdy vlastně ten epoxid se smísil s pískem a nadusal do formy a tím vlastně vznikl takový jakoby umělý kámen. Další možnost použití, poměrně oblíbená, je penetrace. Zase výrobce prodává speciální epoxidový penetrační produkty, které jsou určené třeba, já nevím, v průmyslu, jakoby na penetrování třeba betonových podlah a tak podobně, nebo třeba když je dřevo, který se rozpadá, je potřeba ho zpevnit, nasytit, třeba na nábytku nějaká část, která je degradovaná, tak je vlastně možnost ho napustit tím epoxidem. Je to vlastně řidší varianta toho epoxidu, která se vsákne dovnitř a ten materiál prostě zafixuje. Jo? Jakýkoliv savý materiál vlastně má schopnost zafixovat. Pro nějaký jako účely našeho, který nás zajímá, vlastně si ten penetrační nátěr můžeme velmi snadno vyrobit přiředěním toho epoxidu. Výrobce vám to úplně jako neporadí, ale štětec po použití epoxidu se vymývá v acetonu. Vždycky principiálně to, v čem se čistí nástroje, tak tím se dá ten materiál ředit. Jo? To znamená, když si namícháte ten epoxid a přiředíte si ho podle potřeby acetonem, tak s ním můžete fixovat třeba textilie nebo jakýkoliv jiný typ materiálu, jo? Který je savý. Takhle vypadá napuštěná ta skelná tkanina, ta nejsilnější, takhle ta nejjemnější. Samozřejmě díky tomu, že epoxid je čirá tekutina, tak se dá velmi úspěšně probarvovat a můžou vznikat velmi jako efektní vlastně jako nějaký povrchový úpravy, které jsou docela populární. Tam opravdu se dá probarvit poměrně širokou škálou pigmentů. Jednak vlastně výrobce dodává speciálně pigment, takový pigmentový pasty, to je tahle ta řada, který jsou určený vyloženě pro pigmentování epoxidových hmot. Ale samozřejmě dají se použít i práškový pigmenty standardní. Ty práškový pigmenty obecně mají výhodu v tom, že vlastně nemají žádnou nosnou bázi, to znamená, je to čistý pigment a nemění výrazně vlastnosti toho materiálu, který zpracováváme. To znamená, ať ho přidáváme do akrystalu nebo do pryskyřice nebo kamkoliv jinam, tak vlastně výrazně nehýbe s tou samotnou bazí toho materiálu. Takový další způsob, kterým je možný použít ten epoxid, je vytváření takový jako glazurovitýho povrchu, slitýho. Tohle je příklad nějakého sádrového objektu, který je vlastně zalitý epoxidem. Ukážeme si různé možnosti, zkusím si na té hlavě nějaké různé varianty, třeba různých probarvení a tak dále.
Jako u většiny materiálů, který zpracováváme, tak ty mísící poměry jsou většinou napsané přímo na plechovce nebo na příbalovém letáku. V tomhletom případě je to 100 dílů tohoto základního materiálu ku 23 dílům tvrdidla. Při práci s epoxidem nebo s podobnými typy materiálu, jako je jako třeba epoxid nebo polyester, doporučuji vždycky mít nějaký kelímky, které se dají potom vyhodit, protože to v podstatě nelze vyčistit, jo, takže lepší řešení. Takže podle poměru si nalijeme nejdřív tu základní hmotu a potom tvrdidlo. Jak víte, je to taková konzistence řidkého medu. Jak jsem říkal, ten materiál se dá buď to přiředit, anebo i stužit. Dá se pořídit vlastně, tuším, to jmenuje siloxid, ten materiál. Takový prášek, kterým se vlastně ten materiál zahustí a potom se dá použít jako lepidlo, anebo jako tmel. Vždycky mějte po ruce nějaký hadr nebo něco, kam otíráte všechno. Mějte na paměti, že tahle ta hmota, jakmile se někde prostě ocitne, tak zůstane v tom nezatuhlém stavu a všechno špiní. A opravdu doporučuji tam dodržovat hygienu prostoru, protože potom to většinou špatně dopadne. Takže na 100 dílů základní hmoty dáme 23 dílů tvrdidla. Je dobrý, pokud možno, dodržovat ty poměry. Pokud tam ty poměry nedodržíte, zaděláváte si na problém, protože buď to vám to bude tvrdnout prostě dlouho, nepatřičně, anebo ho to nestvrdne vůbec, zůstane to lepkavý vlastně jako pořád. A nebo v opačném případě, když to přepísknete s tím tužidlem, tak ta reakce je strašně rychlá, nestihnete zpracovat ten materiál, a vlastně i potom nemá kvalitu, jakou má mít ten materiál, je křehký. Ten výsledný efekt potom z toho není takový, jaký by měl být. Ještě k rozdílům mezi epoxidem a polyesterem. Ten polyester, ten je výlučně na laminování, jo? To znamená, snese jenom tenkou vrstvu do nějakých, já nevím, půl centimetru, možná sedmi milimetrů. Při větší vrstvě už potom jako to nedělá dobrotu. Tadyhle ten typ epoxidu, ten základní, snese i odlívání vrstvy, já mám zkušenost do nějakých 2 centimetrů, to celkem jako dobře dopadá. Když to potom větší objem, tak on začne jakoby bublat a vznikají tam bubliny, což ne vždycky je žádoucí. No. Začátek práce s tím epoxidem je v tom smyslu, že si ho smísíte s tvrdidlem a potom s tím pracujete dál. Buď toho pigmentujete, nebo ho ředíte acetonem, nebo ho naopak zahušťujete. Záleží na tom, co potřebujete. Ještě k těm pigmentům. Ty pigmenty, které jsou vlastně originálně určené pro použití pro epoxidy a pro polyestery, ty vlastně vám zajistí to, že tam můžete docílit i jistý jako průsvitnosti, což může jako vytvářet docela zajímavé efekty. U těch práškových pigmentů vám to vlastně tu hmotu probarví celou a přijdete o tu průsvitnost nebo částečnou průhlednost. Jo? Tam možnost té tonality není tak široká jako u těch pastových pigmentů. Ta doba zpracování toho epoxidu nějakou jako čtvrt hodinu, 20 minut, hodně záleží i na teplotě, v jaký to děláte, ale do těch čtvrt hodinu, 20 minut by to mělo být bez problému. Je lepší to nechat vždycky potom vytvrdnout aspoň 24 hodin. U těch epoxidů, které jsou, jak jsem zmiňoval, na odlívání větších hmot, tak ty vyžadují mnohem delší dobu. Teďka se vyzkouším na téhletý hlavě, jakým způsobem je možný s tím pracovat, co to dělá při nanášení. Tímhletím způsobem se dá vlastně zafixovat vlastně jakýkoliv typ materiálu pro nějaký třeba venkovní použití. Vlastně ten epoxid vám vytvoří nějakou jako slitou vrstvu, která vlastně chrání před nějakýma klimatickýma změnama. Může vlastně zafixovat jakýkoliv materiál, jo? Takže třeba polystyren nebo i jiný jako méně stabilní materiály.
Já si teďka odleju do menších nádobek tu základní hmotu a zkusím si ji probarvovat, co to udělá. Takže nejdřív bychom si zkusili tuhletu zelenou pastu. Je dobré to dobře rozmíchat, jinak tam zůstávají takové cucky, což někdy může být zajímavý, někdy to může být problém. No já teď si zkusím. V tom probarování, samozřejmě pokud se vytváří nějaký efekty, tak je vždycky zajímavý to nepromíchávat úplně. Ono to pak dělá právě takový mramorovitý efekt. Zkusíme třeba modrou, co udělá. No, tohle ten práškový pigment, ten se tam jako vmíchává trošičku méně ochotněji do té hmoty, ale nechá se. A člověk trošku musí vědět, kdy s tím přestat, což nevím, jestli mě si daří teda, ale ale na ukázku principu si myslím, že dejme tomu. Jo, tady je prostě zřejmé, že s tím jde dělat různý kejkle. Tak uvidíme, jak to dopadne. Takže tolik k ukázkám možnostem těch jednotlivých preskripčních materiálů. Tohle je samozřejmě taková jako efektní věc, která může být jako někdy jako zajímavá. Myslím, že celou té škály, o které jsme si povídali, je asi zřejmý, jakým způsobem prostě je možné ty materiály použít.